Vítá všichni diváci, nedávno jste se na streamu ptali, kdy bude nějaký další unboxing. A sítě divce, hnedka po pár dní potom začaly docházet ty balíčky. No, začaly docházet, plánoval jsem jeden, přišly další dva. Tenhle ten první je víceméně taková pravidelná zásilka od Diagostiny, takže se na to v rychlosti podíváme, ale stejně vám to pak nechám podrobně na speciální video, kde to jako vždy budeme probírat. Jsou to klasicky dvě balení figurek nebo sošek. Z Marvelu. A dvě čísla těch časáků. Tak, první je Falcon. A druhá je Hela, která vypadá poměrně dobře, ale vy se na ní budete stejně muset počkat až ve videu, až plnohodnotné recenzi. Tak a máme tady další dvě čísla a můžu vám klidně tadyhle říct, protože to vás určitě bude zajímat, co bude v dalším čísle. A tak to je vtipný, protože v dalším čísle bude Iron Man Mark 85. Vzhledem k tomu, že už tam jeden Iron Man byl a jestli budu chtít vydávat každého Ironmana, tak to budeme mít asi hodně čísel. Myslel jsem, že zůstal u každého jednoho charakteru, ale tím pádem možná bylo dokonce vydávat některé charaktery dvakrát, akorát z různých filmů. No, uvidíme. Pak, druhá zásilka, která byla nečekaná, kterou Chary našla v bazaru. Tohle co není ono, jo? To je jenom přebal, v tom mi to poslali, z toho bazáče. No bazáče, to byla spíš auční, nebo takový ten portál, kde prostě lidi prodávají věci. Vinted, aby jsme byli přesní. A co jsme tam ulovili, vám hnedka ukážu. Teď ještě doufejme, že ten prodejce to tam opravdu prodával a neoblafl nás, protože to bylo fakt zase za parádní cenu. A nebo že tam omylem nezabalil něco jiného. A už něco vidím skrz to a myslím si, že je to správný produkt. Takže jdeme na to. Protože samozřejmě, abych toho po Star Wars Celebration neměl málo, že jo. Tak, to je to, co se na Star Wars Celebration nesehnal. Takže, jak se říká, doplnění sbírky. Protože tahle ta věc, nebo postava se fakt blbě schání, už je téměř všude vyprodaná, nebo 100% vyprodaná, je to Asajj Ventress z Clone Wars. Samozřejmě jakoby červená do realistické podoby. A představte si, že to tam na Vintedu nějaký prodejce prodával za prakticky za prodejní cenu, ještě možná trošičku níž, takže fakt jako parádní úlovek, který jsem tam nemohl nechat válet. Já myslím si, že na Star Wars Black Series tady máme teďko recenze pomalu na 2 roky. Tak, a jako závěr máme tady poslední zásilku, která obsahuje taky dosti takovou sběratelskou věc, která se nedá jinde koupit než jenom v konkrétním obchodě. Tohle je zásilka z Mattel Creations, jestli si vzpomínáte, tak už se z Mattel Creations jenom objednával. A strašně jsem si nemohl vynachválit to, že to nešlo přes celnici. Tak smůla, tohle co přes celnici šlo a napálili tam clo. Sice se nic neprocvíval, ale stejně mi tam clo napálili. Což nechápu, jak je to možný. Že to jednou projde, jednou ne. A přitom cenově to nebylo zase tak rozdílný, ale prostě se tak stalo. Tak. Máme tady takovouhle sběratelskou krabičku, takovýhle shipper, není to ta krabička, který ta figurka, ta bude ještě ve zvlášť krabičce, Masters of the Universe. Protože Mattel se rozhodl, že vydá jednu konkrétní postavu z Masterverse jako sběratelskou, pouze na jejich stránkách. A jakmile nahodili předprodej, tak já hned v tu chvíli klikal, protože jsem netušil, jak moc půjde na dračku, jak moc rychle zmizí. Nechtěl jsem riskovat. A hnedka jsem to bral. Tak. Je fajn, že to ještě zabalili takhle, takže se tomu opravdu nic nestalo. Úplně jak Hot Toysku, že jo.
Tak. Se ještě vyklepat. Oni mě donutí to rozbalit i z druhé strany, abych to vymáčknul. Tak. Mimochodem u Masters of the Universe jsem taky teďko dosti pozadu, jako u všech recenzí, takže se opravdu máte na co těšit. Ale nejprve, asi jakoby jedno z prvních videí, který vyjde po tomhletom videu, bude konečně jako detailní rozbor Star Wars Celebration, kde o tom fakt budu povídat a ukážu vám tam rovnou, co jsem si to pořídil. A teď vám už ukazuju tuhletu věc, kterou jsem si pořídil, protože to je vlastně Evelyn z konce seriálu Revelation a je v takovéhle luxusní bedínce s takovýma luxusníma artama zabalená. Je to vlastně jakoby její božská forma, kdy získá sílu Grayskullu. Když to otevřete, tak tam máte další art pěkný. Tak. A tenhle ten art vyndáte. A když ho vyndáte a otočíte, tak z toho máte jako background k té postavě. Vlastně trůn Grayskullu. Tak. A tady už je samostatná figurka a trošku mi přijde, že i když tohleto balení je jakoby dělaný exkluzivní, tak je zároveň dělaný trošku jak ekobalení u Hasbra. To je samej papír, ani ta figurka není přichycená nějakými jako, když se kouknete, nějakými gumovými nebo uchytkami, prostě je tam nacpaná v papíru komplet, bez nějakého plastu. Ale vypadá dobře a je to rozhodně lepší, než když to nadspou do pytlíčku, do toho, jako to dělalo Hasbro samozřejmě. Jo. Říkají tady teda tyhlety variaci Evelyn, říkají Darklyn v tomhle balení a tady v té krabičce má příslušenství všechno. Což bylo na hradní ruce a nevím, jestli má ještě něco jiného. A vzadu samozřejmě pod tím má plášť schovaný. Když takhle vytáhnete, jo, takový pěkný plášť. Tak, kouk na to příslušenství. Jo, to už nacpali do obrousku, a la Hasbro styl. Naštěstí, že Hasbro už s tím bude končit. Tak. Jo, tak krom rukou má ještě tyhle ty modrý jako farbóly. Jako příslušenství. OK. Takže v přepočtu, když bych to vzal, tak vyšla trošku dráž ta figurka než klasický postavičky. Na druhou stranu je to exkluzivka, takže si myslím, že jakoby za tu cenu je to furt v pohodě. Asi by se to vyšplhalo do 1500 možná celkově i s tím clem, což je myslím pořád za něco takovéhohle exkluzivního fakt pěkný. Takže na tohle se můžete taky těšit určitě. Není ta, kterou z Masters of the Universe recenzuju první, ale myslím si, že tahle bude top priorita, protože je to fakt zajímavost a jinde se sehnat nedá, pokud si to, sami neobjednávali teda přes Mattel Creations. Takže dámy a pánové, to je z dnešního unboxingu všechno. Máme tady novou věc do Star Wars Black Series a novou věc do Masters of the Universe. Doufám, že jste si tenhle ten unboxing užili a uvidíme se někdy v dalších videí. Mějte se!